předem mého dopisu. Vychutnejte si zásadní české nahrávky na vinylu. Legendární skupina Stromboli vydala po mnoha letech novinkové album Fiat Lux a to nyní, v roce 30. výročí jejího založení, vychází i na LP. Výjimečné výkony Michala Pavlíčka, Báry Basikové, Jiřího Veselého a Klaudia Krišpína, Pavlíčkova hudba a texty Vlastimila Třešňáka a Petra Kolečka. Za nás drží smutek po celou noc. Padaly hvězdy. Mimořádný a vůbec první výběr písní dnes již folkové legendy Karla Plíhala sestavila další legenda, tentokrát publicistická, Jiří Černý. Album Skříň z Beduiny vystihuje Plíhalův talent básnický i hudební. Pro obal alba se navíc podařilo získat nikdy dříve nezveřejněné fotografie Karla Plíhala od Martina Homoly. Album vychází na dvoj LP. Bestov skupiny Krištof Poločas vychází na dvoj LP a kromě všech absolutních hitů jedné z nejpopulárnějších skupin současnosti přináší i rarity v podobě polských verzí některých z nich. Krištof, Poločas, dvoj LP. Výběr hitů skupiny Kabát suma sumárum patří k vůbec nejprodávanějším titulům posledních let. Zahrnuje největší hity, jako jsou skladby Mají motorovou, Děvky ty to znají, Koloredo, Na sever, Šaman, Pohoda, Láďa, Žízeň. Tato mimořádná kompilace vychází nyní i na troj LP. Kolem louky lesy, hej, na bran, všude samá kráva, samej vůl. Letošní studiová novinka skupiny Monkey Business s hosty Gáborem Presserem, Martou Kubišovou, Vaby Daňkem, písničkářkou Muchou a Mikem Šternem vychází nyní i na vinylu. Součástí obalu je výrazná titulní strana se zlatou ražbou a dále malba Family Portrait Oscarového výtvarníka Teodora Pištěka. Try to understand. Be who you are.